Dobrý den, zdravím všechny přátelé Schrödingerova institutu. Jak o nás co nejrychleji zjistit všechny důležité informace a novinky? Co takhle nakouknout do naší krabice? Odteď pro vás totiž budeme každých 14 dní chystat takové krátké krabicové novinky. A jdeme rovnou na to. V této nelehké době je pro nás všechny velmi náročné udržovat kontakt s našimi členy, ale i s kolegy. My jsme se do toho pustili a snažíme se toho co nejvíce řešit online. Konference, ale i drobné schůzky provádíme online pomocí videokólu. Proběhla takhle i naše první gestorská, kde se nás sešlo ve virtuálním světě přes 20. Zároveň pro vás na našich sociálních sítích zveřejňujeme krátká videa, kde vaříme, vyrábíme, cvičíme nebo se učíme. Tak nás nezapomeňte taky sledovat, ať vám nic neuteče. Kromě toho, že se snažíme natáčet videa a tutoriály dětem i jejich rodičům, jsme s dětmi v kontaktu i individuálně. Každý, kdo může, se ozývá svým svěřencům a komunikuje s nimi ohledně pomoci s vyučováním. Kromě jiného se naši kolegové zapojili do sociálních služeb, kde je možné být v kontaktu s rodinami i na osobní bázi. Začali tak spolupracovat například s Kostkou v Krásné Lípě. Jak určitě víte, na klášteře v Jiříkově se už víc jak 2 měsíce zabydlujeme. A teď přišla na řadu zeď. Chceme si ji zútulnit a zkrášlit obrázky a fotkami. Prosíme vás tedy o pomoc. Pokud máte fotky vašich dětí, anebo fotky od vašich dětí, ty totiž vidí svět nejlépe, posílejte nám je na mail propagace@sinstitut.cz nebo doneste přímo do kanceláře na adrese Palackého 205 Rumburg. Budeme vám moc vděční. Tak co, kolik dopisů a pohledů jste během tohoto roku napsali? No a kolik vaše děti? Vědí vůbec, jak se takový dopis píše? Pojďme se to naučit. Rozhodli jsme se umožnit dětem psaní dopisů s naším kočičákem Ervínem. Pokud si s ním chcete dopisovat i vy, napište mu nějaký pěkný dopis na adresu Palackého 205 Rumburg. My jsme se na něj při psaní prvních dopisů byli podívat. A kousek vám nyní i ukážeme. Na klášteře v Jiříkově jsme pro vás připravili hodiny ticha. Pokud se na malou chvíli potřebujete vzdálit do ticha a být jen sám se sebou, navštivte kapli kláštera svatého Karla Boromejského. K dispozici je každý všední den od 8 do 3 hodin odpoledne a ve středu dokonce až do 16 hodin. A nakonec pro vás máme jednu výzvu. V jiříkovském klášteře chystáme pěstitelský kroužek. Prosím, jestli doma máte nějaké cibulky, semínka či jakékoliv rostlinky, které již nevyužijete, ozvěte se nám na telefonním čísle 603 515 123. Všechno moc rádi využijeme. Pomůžete nám tak s přípravou další dětské aktivity, která ve Šluknovském výběžku chybí. Děkujeme, že jste nás sledovali až do konce a těším se na vás opět za 14 dní. Další novinky ze Schrödingerova institutu z krabice vypadnou v pondělí 30. listopadu. Tak ahoj!